Milí studenti, v tuto chvíli budeme pokračovat sériovým řazením kapacit. Tak, nejdříve si v krátkosti připomeňme, co to znamená sériové řazení. Sériově je tedy za sebou, takže sériově řazené kapacity budou vypadat takto. Tak, tady bude pokračovat to spojování až do nějaké poslední kapacity, kterou označíme opět Cn. Čili tyto kapacity jsou C1, C2, až ta poslední je Cn. Zde, milí studenti, důrazně upozorňuji, že vlastně nesmí být žádná odbočka v těchto spojích. To znamená, například tato elektroda kapacity C1 musí být spojena pouze s touto elektrodou kapacity C2 a nesmí zde už být žádná odbočka do dalších částí obvodu. Pak by se nejednalo o řazení sériové. Ale to ostatně už asi znáte z výkladu odporových obvodů. Tak. A úkol je opět jasný. My toto spojení chceme nahradit jedinou kapacitou C, která bude mít tedy stejné vlastnosti jako tato kombinace. No, musíme se zase podívat, jaká zde bude idea, jaká bude vlastně výchozí myšlenka. Předpokládejme, že všechny ty kapacity jsou na počátku vybité a my je nabíjíme. Jak jsme už říkali, tak nabíjení je děj, během kterého protéká v tom obvodu nějaký proud. Takže pokud se zaměřím na to samotné nabíjení, no tak vlastně těmito kapacitami teče proud a z podstaty sériového spojení víte, že proudy vlastně v sériovém obvodu musí být stejné. To znamená, proud, který nabíjí kapacitu C1, musí být stejný jako proud, který nabíjí kapacitu C2 a musí být stejný jako proud, který nabíjí kapacitu Cn. Takže zde máme tedy společný nabíjecí proud a ten je pochopitelně stejný jako proud, který poteče tím zdrojem. Takže zase bych to mohl malinko asi rozepsat matematicky. Tady by byl proud I1, I2 až In. No a stejný proud vlastně znamená, že I se rovná I1, to se rovná I2, to se rovná a tak dále až IN. Já kvůli jednoduchosti spíše budu tedy už pracovat s tímto společným proudem I. Jaké toto má důsledky? Zkusme opět tuto rovnost roznásobit časem. Předpokládejme, že ten proud, který nabíjí ty kapacity, bude konstantní a poteče tam určitou dobu. A pokud zde roznásobíme časem, tak už přijdeme k docela důležitému faktu. Proud krát čas má význam náboje. To znamená, I krát T je náboj, který projde celým obvodem. I1 krát T je náboj, který se usadí na prvním kondenzátoru a tak dále. Čili I krát T se rovná náboji prošlému obvodem, I1 krát T se rovná náboji na prvním kondenzátoru, I2 krát T má význam náboje na druhém kondenzátoru a tak dále, až IN krát T má význam náboje na tom N-tém kondenzátoru. No a milí studenti, protože je tady rovnost všude, tak vlastně přijdeme na to, že i ty náboje na jednotlivých kapacitách si musí být rovny. Takže vida, už se nám zde rýsuje nějaká úvaha. Já ji zde napíšu tedy jinou barvou, například červenou, a můžu říct, že celkový náboj prošlý obvodem je roven náboji přinesenému na první kapacitu, ten je roven náboji na druhé kapacitě a tak dále, a ten je roven náboji na nt kapacitě. Čili slovy to znamená, že na všech sériově řazených kapacitách, na všech, v
sériově řazených kapacitách. Jsou stejné náboje. Tak, tohle je velmi důležité, to si zapamatujme. Na všech sériově řazených kapacitách máme stejné náboje. Tak, a podívejme se, jak to vypadá s napětími. Takže já si vezmu například zase tu červenou barvu a do obvodu vyznačím napětí. Tak zde máme napětí zdroje U a zde máme napětí na jednotlivých dílčích kapacitách. Takže zde máme takto orientované napětí U1, U2 až UN. A podívejme se, jestli pro ta napětí neplatí zase nějaký zákon. Tak, milí studenti, zde určitě vidíte smyčku a asi si připomenete druhý Kirchhoffův zákon. Takže zkusme si ho napsat vedle, zkusme si ho zopakovat. To budu psát zase zelenou barvou. Takže druhý Kirchhoffův zákon. A ten nám říká, že algebraický součet napětí ve smyčce je roven nula. Takže suma UK od K rovná se 1 do N je 0. Je to vlastně zákon, který vyplývá z konzervativnosti elektrického pole. My bychom ho měli umět sformulovat a měli bychom ho hlavně umět používat. Mluví se tady o součtu algebraickém, takže zkusme si v krátkosti připomenout význam algebraického součtu. Asi tušíme, že vlastně znaménkem budeme rozlišovat směr napětí. Takže postavíme se do libovolného bodu té smyčky a například sem můžete vyjít odkudkoliv jinud a v tuto chvíli budeme tu smyčku obcházet. Je opravdu jedno, v jakém směru já ji budu obcházet například takto. Pochopitelně se musím vrátit do původního bodu. No a pokud půjdu proti napěťové šipce, budu psát mínus. Pokud půjdu po napěťové šipce, budu psát plus. Takže v tuto chvíli algebraicky sečtěme všechna napětí v té smyčce. Takže dostáváme tedy rovnici pro tu naši smyčku minus U plus U1 plus U2 plus a tak dále až plus UN se rovná 0. Přesvědčme se ještě jednou, že je to v pořádku. Takže tady jsem šel proti napěťové šipce U, proto minus. Tady jsem šel po napěťové šipce U1, U2 až UN, proto plus. Takže naše rovnice, tedy týkající se napětí, by měla být v pořádku. Já z této rovnice můžu vyjádřit to celkové napětí U, takže odsud mi vyplývá, že U se rovná U1 plus U2 plus a tak dále až UN. Tak, milí studenti, chvilinku se zde zastavme. Tady vlastně přicházíme na to, že je to v podstatě opačné, než bylo u řazení paralelního. Zde se nám sčítají napětí a zůstávají stejné náboje na všech kapacitách. Takže máme zde vyjádřené náboje, máme zde tedy, abych to ještě jednou zopakoval, jediný společný náboj Q, ale napětí, jak vidíte, se sčítají. Tak. A v tuto chvíli už můžeme tedy postupovat dále. Takže pokud budeme tu naši soustavu nahrazovat výslednou kapacitou C, tak jak jsem to udělal zde,
tak vlastně ta kapacita C musí při napětí U, při tomto napětí, akumulovat stejný náboj, jako je náboj, který prošel tím obvodem, respektive jako je náboj na každé z těch kapacit. Tak. A v tuto chvíli se pokusme vyjádřit, tu naši kapacitu. Vraťme se k druhému Kirchhoffovu zákonu. Zkusme vyjádřit tato jednotlivá napětí, která budeme sčítat. Takže napětí U1 máme na kapacitě C1. A určitě vidíte, že napětí U1 například bude dané poměrem náboje na první kapacitě děleného velikostí první kapacity. Ale všimněte si, že náboj Q1 je stejný jako náboj, který je akumulovaný v celé té soustavě, čili já můžu místo Q1 psát Q. Znovu připomínám, náboje na všech kondenzátorech jsou tady stejné. Podobně můžu vyjádřit napětí U2, to se rovná Q2 lomeno C2 a zase to se rovná Q lomeno C2. A tak dále můžu postupovat, až mohu napsat, že napětí UN se rovná Q lomeno CN. No a výsledné napětí U se tedy musí rovnat Q lomeno výsledná kapacita C. Zkusme se tedy ještě vrátit k našemu původnímu obrázku. Zde máme tedy náboj Q1, Q2 až Qn a znovu zdůrazňuji, že všechny tyto náboje jsou stejné. To zde máme napsané červeně. Tak, teď už je to, milí studenti, opravdu poměrně jednoduché. V tuto chvíli pouze sečteme jednotlivá napětí, takže místo U dosadím Q lomeno C, místo U1 Q lomeno C1, sem Q lomeno C2 a tak dále a tak dále. Takže mohu napsat, že Q lomeno C se rovná Q lomeno C1 plus Q lomeno C2 plus a tak dále až Q lomeno Cn. Vidíte, že zde můžeme krátit, čili obě strany rovnice podělíme nábojem Q a dostáváme už finální vzorec pro sériové řazení kapacit. Já ho opět napíšu červeně. Zde tedy bude 1 lomeno C se rovná 1 lomeno C1 plus 1 lomeno C2 plus a tak dále až 1 lomeno Cn. Tak. Dejme si ho do rámečku a napišme si, že platí pro sériové řazení kapacit. Tak. V tuto chvíli můžeme udělat jakousi rekapitulaci a následné srovnání s odporovými obvody. Takže, milí studenti, tento vzorec si velmi dobře zapamatujme a já v tuto chvíli asi bych se přestal věnovat samotnému odvozování, ale podívejme se, jestli nemůžeme nějakým způsobem, aspoň formálně, srovnat obvody kapacitní a obvody odporové. Tak, rozdělme si zde takhle tabuli na poloviny. Do levé poloviny budeme psát to, co jsme poznali v tuto chvíli. To znamená, zde bude řazení kapacit. A do pravé poloviny pišme
řazení odporů. Tak. První způsob, který jsme poznali, bylo řazení paralelní. Takže za A máme tedy paralelní řazení. Já už zde schéma kreslit nebudu, to určitě znáte. A pokud řadíme paralelně kapacity, tak se výsledná kapacita počítá podle vzorce C se rovná C1 plus C2 plus a tak dále až Cn. Zrekapitulujme si, jak to vypadalo u odporů. Takže pokud jsme zde paralelně řadili, tak se také něco sčítalo, milí studenti, ale pozor, odpory to nebyly. Byly to vodivosti. Takže zde platilo, že výsledná vodivost G se rovná G1 plus G2 plus a tak dále až plus Gn. No a protože vy jste většinou asi zvyklí pracovat s odpory, tak já přepíšu ještě v jedné podobě. Vodivost je převrácená hodnota odporu, čili 1 lomeno R se rovná 1 lomeno R1 plus 1 lomeno R2 plus a tak dále až 1 lomeno Rn. Tak. Toto máme tedy vzorce pro paralelní řazení kapacit a zde paralelní řazení odporů. Trhněme si to a jdeme na další, za B, sériové řazení. Tak, u kapacit je to malinko komplikovanější, ale ne o moc. Při sériovém řazení se vlastně sčítají převrácené hodnoty kapacit a pozor, milí studenti, dostáváme převrácenou hodnotu té výsledné kapacity. To znamená, 1 lomeno C se rovná 1 lomeno C1 plus 1 lomeno C2 plus a tak dále až 1 lomeno Cn. A jak to vypadá u sériově řazených odporů? Tam si určitě vzpomínáte na výsledek, tam to bylo relativně jednoduché. Tam vlastně platilo, že výsledný odpor se rovná součtu jednotlivých dílčích odporů. Tak. Budeme teď chvilinku se na tyto vzorce dívat. Rozhodně si je musíte zapamatovat. A co vidíme? Vidíme, že tady existuje jistá podobnost. Podobnosti také cizím slovem říkáme analogie. A jde vlastně o to, že ty vzorce si jsou formálně podobné. Já to ukážu na příkladu paralelního řazení. Zde máme vzorec pro kapacity a zde máme vzorec pro odpory. Vidíte, že ty vzorce skutečně se jakoby sobě podobají, jsou si analogické, ale kde máme u kapacit C, tak u odporů máme 1 lomeno R. To znamená, pokud si například budete pamatovat vzorec pro paralelní řazení odporů a pouze tupě nahradíte 1 lomeno R symbolem C, tak dostanete vzorec pro paralelní řazení kapacit. Takže přicházíme na první důležitou věc a tou je vlastně analogie, podobnost mezi kapacitními a odporovými obvody. Takže napišme si červeně, existuje podobnost mezi odporovými a kapacitními obvody. Tu podobnost musíme samozřejmě chápat, že má nějaká omezení. Každý ví, že například na odporu vzniká průchodem proudu teplo, zopakujte si Joulensův zákon, na kapacitě nikoliv. Ale pro účely toho našeho řazení nám vlastně bude stačit, pokud si zapamatujeme, že odpor je
analogicky s 1 lomeno c. A chcete-li obráceně, můžeme udělat převrácené hodnoty, můžeme tedy říct, že c je analogické s 1 lomeno r. Tak. Takže skutečně, kde jste měli kapacitu, tak máte 1 lomeno r. No a určitě se přesvědčíte, že to funguje i tady. Pokud byste si místo kapacity dosadili 1 lomeno r, tak dostáváte složené zlomky. Zde byste měli 1 lomeno r, což je zase ten původní odpor r. Zde by bylo 1 lomeno r1, takže to by byl ten odpor r1 a tak dále a tak dále. Tady je to malinko složitější, ale za domácí úkol si zkuste místo kapacity dosadit převrácenou hodnotu toho příslušného odporu a přijdete na to, že po velmi jednoduché úpravě dostanete opět tento vzorec. Tak, milí studenti, proč se o těchto analogiích vlastně bavíme? Analogie nás budou ještě provázet po celou dobu studia na průmyslovce, a budeme pomocí nich řešit ještě další složitější obvody. Já zde uvedu jenom takový motivační příklad. Vy už určitě znáte odporový dělič, takže víte, že odporový dělič je tvořený dvěma sériově řazenými odpory. Takhle. Zde máme napájecí napětí U. Odpory byly R1, R2. A zde bylo výstupní napětí U2 a určitě si vzpomenete na výpočet výstupního napětí U2 se rovná U krát R2 lomeno R1 plus R2. V elektrotechnice, zvlášť ve střídavých obvodech, se velmi často používá kapacitní dělič. Tak ten je tomu odporovému velmi podobný, pouze odpory jsou nahrazené kapacitami. Takže představme si, že takto zapojíme dvě sériové kapacity. Tato kapacita bude C1, tato kapacita bude C2. Zde připojíme napětí U a zeptáme se, jaké napětí se objeví na výstupu tohoto takzvaného kapacitního děliče. Samozřejmě bychom to mohli odvozovat, není to nijak obtížné, ale pokud můžu, využiju právě těch analogií. Smyslem analogií je tedy zjednodušit nějaký výpočet a zjednodušit tedy nebo zkrátit dobu vlastně, po kterou se byste se ten vzorec učili. Takže všimněte si, že můžu ten vzorec opsat, výstupní napětí kapacitního děliče se rovná U, to zůstává, krát. A teďko, kde mám odpor, tak píši 1 lomeno C. Čili zde by bylo 1 lomeno C2, pardon, mluvám se, tady máme 1 lomeno C2, lomeno, a sem píši 1 lomeno C1 plus 1 lomeno C2. A vidíte, že jsem pouze na základě analogií sestavil vzorec pro kapacitní dělič. Milí studenti, samozřejmě v dalším výkladu ten vzorec budeme počítat, odvozovat, ale zde jsem pouze chtěl naznačit význam analogií. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.